Pátek 7. prosince. Britská obžaloba prokazuje zločiny Německa proti zeminám velmi blízké. Norsku. Doma ani nevíme, jak jsme si z Nory podobni a jak s nimi nalezneme po několika slovech pevnou základnu k zblížení. Ale ti, kteří byli za války v Anglii, to vědí dobře. Takovou branou k zájemnému porozumění je naše znalost a obliba norské literatury. A z jejich strany zase téměř nápadná znalost našich pokrokových snah a politických zásad představovaných Masarykem. A naše náboženská tradice. Těmito branami se lehce dostaneme blíže k sobě a hovor se pak přenese na běžné věci denního života. A tu nalézáme onu překvapující podobnost v názorech na život. Na obou stranách je téměř stejná až vášnivá snaha po rozšíření vzdělání do nejširších vrstev, po demokratizaci moderních vymožeností, po zvýšení kulturní úrovně nejširších vrstev. V hovorech o norské vesnici, norských dělnících, rybářích a námořnicích zjišťujete totéž, co norové zjišťují o nás, že oba národy drobnou, nenápadnou, skromnou vnitřní prací docílili vysokého vzdělanostního průměru a že v životech obou národů zachovali si duchovní hodnoty přední místo. Českoslovenští vojáci ve Velké Británii, českoslovenští úředníci, československá propaganda setkali se vždycky s naprostým pochopením únorů, a právě tak samozřejmě československé složky přijímaly a předcházely přáním a potřebám norským. Proto byly sledovány osudy jejich země, jejich statečný boj s pochopením a zájmem. Není ještě dostatečně známo, s jakou hrdiností Norové prchali po moři na maličkých bárkách do Velké Británie, když byli vykonali svůj úkol doma. Jak odcházeli ze své země do Švédska přes hranice, jejichž překročení bylo trestáno smrtí. A jak čestně reprezentovali v zahraničí svůj národ uspořádaností své emigrace, výkonností svého loďstva a výkonem svých vojáků. Britský žalobce rozvídní špinavou historii úkladů o Norsko. Předkládá desítky dokumentů o diplomatických podvodech, ujištěních a vojenských plánech. A o jednáních Německa s člověkem, jehož jméno se stalo mezinárodní značkou pro zradu vlastní země a vlastního národa Kislingem. Vůdce je rozhodnut, aniž vyčká možného prohlášení loajality do nové vlády, učinit přípravy, aby Jugoslávie byla zničena vojensky a jako národní jednotka. Nebude znesen žádný dotaz diplomatickou cestou, ani nebude předloženo ultimátum. Útok započne, jakmile budou připraveny prostředky a armády. Tak bylo rozhodnuto o útoku na Jugoslávii, tak a podobně byla přepadena Belgie. Dánsko, Norsko, Holandsko, Lucembursko, Řecko o všech těchto státech, jejich dramatech a tragédiích podala dnes z Norimberku britská obžaloba úplný obraz na základě německých dokumentů. Tolik zločinů a podvodů bylo nashromážděno v dokumentech předčítaných majorem Elvin Jonesem, Robertsem, plukovníkem Filimorem a za těmito dokumenty je tolik bolesti, utrpení a smrti, že střídmost, s níž jsou předčítány a doplňovány důkazy, působí víc než velká slova. Vlastně sem ani velká slova rozhořčení nepatří. Ani nejsilnější nejsou dost mohutná. Stačí skutečnosti. Jeden ze žalobců, Roberts, jemuž bylo svěřeno, aby provedl důkaz o připravovaném přepadení Belgie a Holandska, zastavoval se mezi dokumenty, obracel se k lavici obžalovaných a mluvil k ním slovy obvinění. Nepocítil sám, jak daleko trtivějšími jsou slova dokumentů než jeho vlastní slova. Předseda soudu mu to připomněl výzvou, aby se pokud možno omezil na dokumenty. V jedné věci však vůbec dobře udělal, že se od dokumentu odvrátil a promluvil volně. A to tehdy, když uprostřed líčení a podvodných ujišťování Německa, že nemá útočných úmyslů a v líčení záplavy garancí, které Německo vrhlo ve chvíli, kdy bylo připraveno k útoku na sousední a neutrální státy, pravil. Předvedeme film, v němž soud i obžalovaní uvidí na plátně, jak Hitler prohlašuje vtipně, že je absurdní aby se Německo dalo do války s některým svým sousedem. A uvidí obžalované, mezi nimi Geringa, jak tuto absurdní myšlenku kvitují srdečným smíchem. Jakmile britská obžaloba dokončí důkaz o malých státech, ujme si v jejím rámci slova Američan Sidney Elderman.